Pane Kováči, má pro vás bod z dnešního zápasu cenu zlata? 100%, protože druhý poločas jsme byli pod tlakem, ale musím říct, že kluci to perfektně odskákali, ubránili, měli jsme i štěstí, pomohl Buďa. Mrzí mě jedna věc, že dostaneme góla po naší chybě, která prostě se stává opakovaně, je to velká škoda. Pro kluky po naučení rychle to prostě se třázda. A samozřejmě to stálo vítězství, ale bod z Baníku berem, protože Baník je teďka silný, hlavně doma, takže bod dobrý. V prvním poločase jste hodně vybízel k aktivitě, je to vlastně jediný způsob, jak hrát s Baníkem? Tak my jsme nechtěli zalízat, čekat na smrt, to v žádném případě, navíc podle mě Sichrič tam měl dobrou šanci, kdyby do toho švíhl, tak dal gola, ale pořád to řešíme hrozně komplikovaně, je to škoda, ale říkám bod z Baníku berem. Po poločase jste vedli, ale ten vyrovnávací gól přišel hodně brzy. Změnilo to kompletně jakoukoliv taktiku, co jste si řekli v šatně? No, pak jsme jenom vybízeli, aby se dobře posouvali, dobře reagovali, aby byli krátcí, aby prostě vyskakovali jeden a druhý to vlastně zavíral. Musím pochválit Lišku dneska, jo, protože nám to hrál mezi řady velmi dobře, klidně a nejsme s tím problémy. A ty posuny někdy byly takový, že to bylo pozdě, ale chtěl bych hráče pochválit za ten srdcový výkon a srnatej a říkám, pauza, bohužel jsem dostal čtvrtou žlutou kartu, to mě mrzí, ale říkám, bod z Baníku seber. Dalo by se říct, že možná ty vaše největší šance přišly v momentě, kdy to Baník úplně otevřel, protože pak tam bylo několik téměř 100% tutovek. No jo, bylo určitě. Škoda, že to nedohrajeme. Myslím si, že Krobí tam udělal kus práce. Samozřejmě neměl podporu, furt musel čekat na hráče, protože jsme byli pod tlakem a byli jsme hodně zalezlí vzadu. Ale i ten Sichrič a myslím si, že i Maty z toho mohl vytěžit víc.